Dobre, takže... Čím začneme, kamaráde? Neviem, takže... Začnem ja. Tak čaute. Ahojte, priatelia. Ahoj. Jmenuji se Honza Kareš a já tě předběhnu. Jo. Mě tady oslovil Mohamed, že viděl moje video na YouTube, kde jsem říkal, že až uděláš 30 000 chybů, tak se mi ozvi a já ti pomůžu k zlepšení. A on si dal do hlavy, že chce udělat 2000 chybů za 4 hodiny a že na to má rok. Já jsem říkal fajn, jdeme do toho, připravený seš, dost chybů si naschyboval, tak uvidíme, zase nám to povede. Takže určite sa to povedie, teda určite to vyjde a budeme postupne dokumentovať celý záber, celý projekt. Bude to trvať 1 rok od tejto chvíle, potom sa stretneme tuto s Karešom, týmto Honzou, s ktorým to vlastne uskutočníme a vytvoríme aj nejakú zbierku určite na nejakú dobrú vec. To nechám už v režii na Honzovi a uvidíme, no ja sa na to teším, dúfam, že sa nezraní ani tuto pán, že všetko pôjde ako má. No, nacházíme se v Davli, tady teď nově vytvořený lezecký park a je to vlastně z bývalého lomu, kde 7 let tady pracujeme s takovým týmem asi 5 kluků, tady krumpáčema a zbíječkama a kladivama, tady děláme něco, co teď je krásně vidět, jak se to bude využívat. Je to tady pro děti úplně ideální, je to kousek od auta a je to, myslím, že kdo rád leze nebo chce to zkusit, tak to je to místo, kde bych rozhodně já, kdybych to dělat začal. Určite príďte a uvidíte sami. Je treba ísť, sú tu detičky, zober kameru. Tomu je 7 let. Kokos, moja má 4, blázon. No. Takže tak, za mňa asi všetko a tak nás sledujte a všechno budeme dokumentovat, to je úplně jasný. Sledujte kanál Kareš, takisto Mety Outdoor a uvidíme, budeme zrkadliť videá a všetko sa bude dokumentovať, takže teším sa, majte sa a na prvom tréningu začíname. Čaute. Tak jo, ahoj, čau.